Nepřijete mi, že já chcete se mnou vysílat, protože já nechci s nikým. Děkuji za sledování, děkuji moc za srdíčko, moc děkuji. Děkuji moc. Děkuji. Takže zdravím. Já děkuji. Ano, dám ti, čekaj. Takže takhle, máš tam moje sledování a moc děkuji za srdíčko, moc děkuji. Děkuji moc. Jenom se to nebaví. Děkuji moc. Děkuji. Děkuji moc za všechno. Děkuji moc za ružičku, moc děkuju. Kdo nemá ještě 1000 nebo něco, tak tady si můžete posílat followery zpátky, jakože vrácečka a takhle, takže si můžete udělat si ten follow. Máte ode mě všichni, ty už máš můj. Takže. A můžete se ptát na co chcete, na všechny otázky vám odpovídat.